Františku, gratulace k muži utkání. Jaký to byl zápas? Díky, děkuju ti. Zápas to byl určitě náročný. Olomouc patří mezi si myslím, týmy, které v té lize budou hrát o přední příčky. Myslím si, že začátek jsme měli dobrý, dali jsme dva góly, pak i Olomouc tam měli nějaké šance, no ale na konci se počítá 3-2 výsledek, vyhráli jsme, že skvělý. Já si myslím, že jsem měl hlavně štěstí, že se to tam, říkám, Bobby to nějak vyrazil a já jsem tam byl s tím stoperem a nějak nás to trefilo oba dva do nohou a spadlo to tam, takže velký štěstí pro mě. Tak já si myslím, že i v tom prvním poločase Sigma tam měl takové náznaky. Je pravda, že mě to připadalo, že našim hráčům docházely síly a asi se pro ně, na nich projevilo prostě ten velice náročný program, který jsme měli během toho měsíce a půl, kdy jsme vlastně hráli neustále středa, sobota a těch zápasů to opravdu bylo strašně moc, takže z toho pohledu se to asi dneska projevilo i tím, že nějak možná z nás spadla taková ta nervozita tím postupem do Champions League a možná takový to uvolnění až přehnaný. Bych řekl, že byla příčinou toho, že jsme nehráli tak důsledně a tak organizovaně jako v těch předchozích zápasech a Sigma samozřejmě to mohla využít a já jsem rád, že se jim to nepodařilo a že jsme nakonec ubojovali 3 body. Člověk něco trénuje, pak je důležitý to přenést, aby ta situace byla třeba v zápase, což se povedlo a pak to trefí tak, že buď to skončí na tribuně nebo v brance nebo vedle. No. Myslím si, že je to hodně důležitý, opravdu teď musím zaklepat, že vlastně všechno, co jsme si přece vzali, ať postup do Ligy mistrů, nebo samozřejmě ligu jsme taky chtěli hrát, co nejvíc jsme první, takže na obou dvou frontách se nám daří, což já považuji osobně za velký úspěch a jsem za to hrozně šťastný. Tak teď hráči vlastně po měsíci a půl konečně dostanou volno, protože vlastně za ty 2 měsíce, když to vezmu, že od přípravy jsme měli 2 dny volno, takže teďka dostanou pondělí, úterý volno. Ale pak máme vlastně zase středa, čtvrtek, pátek dvoufázový tréninky a ještě v sobotu dopoledne, pak v neděli volno a pak už se budeme připravovat zase na další ligový utkání, který nás čeká v Liberci. Tak bylo to hodně dojemný, moc se mi to líbilo a já jsem si to užil. Fanoušci mi připravili krásný choreo a já jim za to musím poděkovat, protože to bylo moc hezký. Tak já jim můžu vzkázat to, ať se tady Viktorce dál daří, ať si užijou zápasy v Lize mistrů, protože tady na domácím stadionu určitě to bude krásná atmosféra, takže ať si to užijou.